Dneska budeme hrát ty nejhorší fly simulatory v Robloxu. Budou tu fakt špatný i tak nějak středně dobrý fly simulatory, takže určitě dokoukejte video až do konce. A právě jsem umřel, tak co to je? Tak jo, první tu máme RFS, neboli Realistic Fly Simulator. A když koukám podle těch obrázků, tohle si myslím, že je ukradnutý z Microsoftu. Tohle si myslím, že je taky ukradnutý, nebo to je z Realu asi ukradnutý i. No a tohle je taky z Realu, tyjo. Má to jenom 8% a hraje to jenom jeden člověk, no, tak tohle se docela bojím, jdeme na to. No a jsme teda tady, jo, máme tu prostě nějaký klasický letiště, jo, tady buď se můžeme spawnout do letadel a hangáru nebo ATC, já zkusím teda sem. WTF, co to je? Pane bože, co se to tu stalo? Tam máme nějaký ty město, hezky to vypadá jak New York, ale WTF, je tu jeden člověk, který vypadá, že je asi AFK. Můžu do toho nějak vlézt, jo? Hel jo, můžu. Tyjo, vůbec nevím teda, jak to mám ovládat. No, koukám, že kokpit vypadá, tyjo, no to je asi nějaký Airbus to vypadá. Koukám, že letíme docela rychle, tyjo, na to, že jsme na zemi. Tak, teď jsme nastartovali motory teda. Jo, a nám nejde tady jet, protože jsme zasekli v ostatních letadlech, tyjo. WTF, co se to tu děje? WTF, co se to tu... Já nemůžu hejpat s kamerou, co to je? Já nemůžu nic dělat, já jenom se můžu takhle otáčet, co to je? Tak se tu krásně zatočíme. Helikopter, On tady týpek asi tady tím spawnuje ty letadla, nebo já nevím. Jo, spawn, jasně, tak on tady schválně na tom stojí, aby jsem si nemohl nic vzít, tyjo, to je fakt, nejenom, že je to divná hra, ale hrajou tu i divný lidi, no, já radši končím tady a jdeme dál. Teď konců, dámy a pánové, máme Microsoft Flight Simulator v Robloxu, to už má víc, to už má 14%, dneska budeme dělat jenom do 50%, od 50 a vejš už jsou to tak nějak dobrý hry, no ale zahrát si Microsoft Flight Simulator v Robloxu byl vždycky můj sen, tak jdeme na to. Tak jo, už jsme tady, ty kráso, ty mraky, cože? Takhle jsem si Microsoft fakt nepředstavoval. By mě teda zajímalo, jak nastoupím do toho letadla. My tu normálně máme autobus, ty jo. No tak někam jedem, ty, máme nějaký Airbus. Ty kráso, tohle normálně lepší jak Microsoft, ty jo. No ale nevypadá, že by se dalo stát tím lítat, jelikož tady nemáte vůbec kokpit udělaný. Mě by spíš zajímalo, ty jo, jak tady na startu nebo nějaký letadlo, jakoby si nějaký vemu. Se tu můžu projít po mapě hezky. No ale furt jsem nezjistil, jak se jakoby tady líte, asi to nejde. Tak to jsem velice zklamaný, tohle jsem nečekal. Jsem byl oskemován, každopádně jdeme na další hru. Po další tady máme Flight Simulator a byl tam dokonce update. Na obrázku vidíme jenom Turkish Airlines s hangárem, letadlo, nějaký ty kráso. Má to teda už 29%, takže už trošičku víc. No, jdeme se na to vrhnout. Jo, dokonce tu máme i menu, koukám, že vy má hodně rád Turkish Airlines. Oh god, it's so good. Když dáme start, tak se tady spawnem. WTF, tady ten glider vypadá ty krásu jak z toho. Vypadá jak z Fortniteu, tyjo. Joj, možná, že jsem tu spawnul další letadlo omylem. Ale mě by zajímalo, jak tam nastoupím, jako. WTF, teď mu tu začala hrát nějaká hudba, ty krásu, tam letí letadlo normálně. Co je za hudbu, ty krásu, co se tu děje? Ale můžu aspoň sem. A few minutes later. A právě jsem umřel. Tak co to je? Já vůbec třeba nevím, jak se tady má vlézt do toho letadla, nebo jak se to ovládá. Jak mám jako zapnout motor, co mám dělat, sakra? Něco jsem tu zapnul, ale jak nastartovat motory, to fakt jsem nezjistil. No ty kráso, co to je? Já fakt jen mačkám, co můžu a nic se neděje. A zase tu mám prostě, že se takhle točím, ty kráso, co to je? Tady ty fly simulátory jsou nějaký prokletý, musíme rychle pryč. No a jako další a poslední tu máme Airport Airplane Fly Simulator. Obrázky už vypadají líp, taky že už to má 54%. A máme tu Boeing 767, potom tu máme Dornier, F-22 Raptora, no a něco dalšího, tak jdeme se schválně na to vrhnout. Můžeme si tu vybrat několik možností, tutoriál nepotřebuju, dáme rovnou. A máme tu Beregan Airport, Fengin Airport a nebo Small Terrain Airport. Tak si tu dáme asi Fengin třeba. Tak, můžeme si tu spawnout letadlo, hele, co si tu spawnem? Spawneme si tu, třeba dáme nejdřív menší Boeing 737. Jo, on už tu je letadlo, jaj, tak zkusíme tady spawnout. Yes, máme ho krásně tady, ale za liverku nevím, co to je. Tak pojď, nastartujeme motory, yes. Tady normálně můžete startovat i APU, jo, ty krásu, to je docela promakný.
namakaný. No a můžeme jet. OK, takže bychom se konečně už taky proletěli, tyjo. No tak pojďme schválně, tyjo. Vybacha, kam bacha, tyjo. Oh shit, co se to stalo, u mě úplně odping. Nevadí, jedeme dál, máme 115 notů, jedeme, jedeme. Dokonce mi to i hlásí V1. Gear up, ukáž, yes, je tady animace. OK, tak to je furt lepší, než jsem si myslel. Můžeme někam doletět, koukám, že tam máme světla nějaký, tak zkusíme tam letět, co tam je. No, kokpit vypadá docela divoce. Hlásí mi to tu, koukám, že máme i vysokou rychlost. Jo, ale takhle nějak vypadá kokpit ve 7.30. Sedmičce, takže si myslím, že pohodička. No a pojďme naše první přistání tady. Samozřejmě musíme zkusit zevnitř, to je jasný. Ty vole, no pojď, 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 pojď. Pojď, ještě. Já nevím, jestli jsme dole nebo ne. Jo, tak teď jsme, jo, tak teď jsme určitě dole. Tak, zkusíme si tu dát nějaký jiný. Dáme si tu Airbus 350 schválně. No, ukaž ty kráso, pěkně, pěkně. Wow, ten se toho teda nebojí, koukám. To jsou samý blázni, koukám. Takže, nastartujem. Koukám, že motory se startujou naraz, dobře. Dobrošno, a jedeme. Ty kráso, to letadlo je pěkně živý, a ty vole. No, kokpit asi taky vypadá. Ty kráso, to je hodně špatný. Nemůžu to bohužel nic udělat. Koukám, že máme asi parking brake on. Aha, dobře. To řešit nebudu, jedeme. Tak pojď, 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 jedeme nahoru. No jo, a letíme zpátky. Tentokrát bychom mohli teoreticky to dát. Aha, mi to tu křičí speed a přitom speed mám dobrý. Jo, možná, že ho mám asi moc vysoký, to by dávalo smysl. Koukám, že to letiště tady, tyjo, to vypadá jako Londýn Heathrow, ty kráso. Škoda, že tam není Praha, ty kráso. To by nebylo špatný. No a tentokrát poletíme krásně. Zkusíme přistát tady takhle, dát si kameru zvenku. Ta kamera teda hodně divná, ty kráso, to se nedá vůbec. Aha, joj, aha, bomba, no, tak jsem trošku to pofailil. Tak to ne, já si jdu tady ještě dát a jdeme zkusit přistát zvenku, tyjo, já chci přistát zvenku. Tentokrát si můžeme dát tady Boeing 777-200ER, ale provoz koukám, že je tu veliký, tyjo. Ješiši, Kriste, no tak to mě potěš. Chudák týpek, no ne, ty krázo, to je velká sranda, tyjo. Tak pojď, nastartuje motory. Tak jo, můžeme jet teda. Boeing kokpit, hele, tu mám normálně kokpita. What? Teda kokpita, kopilota. Ty jsi blbej. Ty krásu, ta kamera je fakt, vy se otáčíte a vy s tou kamerou zůstáváte, takže nic nevidíte. No nic, jedeme, na nic nečekáme. Normálně lidi, já tady to zkouším asi už 10krát a ta 777 je prostě nějaká rozbitá. Já když si to spawnu a odletím, tak vždycky stolnu, vždycky spadnu, takže to s tím vůbec nejde lítat. Takže si to zkusíme třeba 330. No tak pojď mi. Přistání zvenku, co? Tak, krásně. A bum, ty kráso. Jaký backflip jsme udělali? No dáme panové, ale já si myslím, že to tu stačí. Dneska to bylo fakt divočina, doufám, že se vám video líbilo. Dejte mi vidět do komentářů, jestli byste chtěli part 2. Druhý díl, kde zkouším nějaký random flash simulátory, který jsou úplně k prdu. A pokud byste třeba chtěli ty nejlepší flash simulátory, dejte mi vidět do komentářů. Tak jo, dejte mi tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. A my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.